Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro. Zdraví všech Minecrafťáčky. Ahoj, tady. Minecrafťáčky. Já už zase to bylo ženský. Ne, Minecrafťáčky. Dobrý. Tak fajn, zdraví všechny Minecrafťáčky. Ne, to jsou jako Minecraftáčky. Ahoj, zdravím ještě menší Minecraftáčky. Ještě ty malý Minecraftáčky. Hej, Minecraftáčka, já jsem vždycky říkal Minecraftáta, tak ty jsou Minecraftáčky. Minecraftáčky.